Už víme, že Willy Wonka je sadistický šílenec, který zotročil středoafrický národ a díky porušování hygienických a bezpečnostních norem mohl vyrábět čokoládu velice levně. Díky tomu ovládl trh s cukrovinami. Bohužel pro něj v roce 1964 začala platit nová mezinárodní norma o bezpečnosti práce a hygieně. To Willy ho donutilo najít si bílého koně, kterému továrnu na oko předal. Zosnoval kvůli tomu sadistickou estrádu, kde téměř popravil 4 děti. Nakonec se výhercem stal Karlík a vše dopadlo, jak si Wonka přál. Ale co když ne? Co když mu jeho trik nevyšel? Co když musel ve strachu z vězení opustit Anglii a vydat se do bezpečí mezinárodních vod? Co když vybudoval nové impérium na severním pólu, stal se Santou Klausem a Karlík, jakožto jeho pravá ruka, roznáší zlaté kupony dětem, které vozí Polárním expresem, rozdá jim dárky, špehuje na ně a prodává jejich osobní údaje vládě? Napadlo vás to vůbec? Přeji pěkný den se z Euro Studios, já jsem Aldirus a blíží se nám Vánoce. Víte co, ten čas, kdy končí fáze NEŽER TO CUKROVÍ TY PRASE a skokově nastává fáze PROČ TO CUKROVÍ NIKDO NEJÍ SEŽER TO TY PRASE. Já sám mám Vánoce, kromě spousty dalších věcí spojené s pohádkami. Jednou z mých nejoblíbenějších je Karlík a továrna na čokoládu. Nedávno jsem ovšem viděl Polární Express. Ne, že bych nikdy předtím tohle neviděl, ale asi to bylo poprvé, co jsem u toho dával pozor. Ačkoliv jsou tvůrci obou příběhů úplně jiní lidé a produkce filmů spolu neměly nic společného, dospěl jsem k jednoznačnému závěru, že tyto filmy se prostě musí odehrávat v jednom sdíleném vesmíru. Karlík a továrna na čokoládu je jednoznačně prequelem Polárního expresu. Rok zpátky jsem tu mluvil o Willy Wonkovi, jakožto o kriminálním mastermind, který zosnoval celou událost předání továrny nejhodnějšímu dítěti, jen aby se mohl ve své hlavě pomstit svému otci. Zároveň to využil k tomu, aby se vyhnul vězení za nedodržování hygienických podmínek pro své zotročené zaměstnance, tedy Oompa Loompy. Pokud jste to video neviděli, tak vám to doporučuji, odkaz je nahoře v kartě. Každopádně jsme dospěli k závěru, že Willy Wonka se tímto trikem, kdy předal Karlíkovi svou továrnu, vyhnul vězení, protože z Karlíka udělal bílého koně. Co když ale ne? Postavit za sebe bílého koně a dále dělat nelegální věci pořád není v pořádku. Je možné, že Willy se přepočítal, co když po něm pořád jdou. V takovém případě by nejspíš udělal to samé, co udělal již před lety, když mu zavřeli továrnu. Utekl. Tentokrát je ale svět už menší místo, nemůže jen tak se dostat do střední Afriky, aniž by se o tom nikdo nikdy nedozvěděl. Zbývá mu ale jedno místo, kde na něj nikdo nemůže. Mezinárodní vody. A zde se dostáváme do příběhu Polárního expresu. U toho sice není specifikované, v jakém čase se odehrává, pokud by šlo o knihu, tak ta je z roku 1985, ale my se budeme soustředit na film z roku 2004. Pokud nám film neřekne, kdy se odehrává, pak budeme pracovat s tím, že je jeho děj zasazen do doby, kdy samotný film vyšel. Takže máme rok 2004 a události Polárního expresu. Pojďme se nejprve podívat na podrobnosti, kterých by si nevšiml jen slepej. Jak továrna na čokoládu, tak severní pól jsou jakási magická vzdálená místa, kam se nedostanete, pokud vás tam někdo nepozve. A na obě tato místa někdo pozval děti. A ty se tam dostali pouze se zlatými kupóny. Cesta do těchto míst je pro děcka jakýmsi testem jejich osobnosti, kdy se rozhodne, jestli to dítě má nebo nemá nějakou charakterovou vadu na základě jakýchsi testů. Všimněme si taky podobnosti mezi průmyslovou Anglií 60. let a severním pólem. Wonka, kterému je v roce 2004 už 89 let, dost možná zestárl do svého otce Wilbura Wonky. Pokud se na něj podíváme a představíte si, že si nechává narůst plnovous, dost možná vám z něj vypadne právě Santa Claus. Karlíkovi je zase v roce 2004 přes 40 let a pokud stárl dost smutně, tak by po 40 mohl v klidu vypadat jako průvodčí. Barva vlasů sedí. Společně tak vybudovali znova své impérium. Oompa Loompy převlékli jako elfy a rozjeli biznis na novo. O co jim teda jde? Podobně jako má McDonald's nejvíce peněz ne v občerstvení, ale v pozemcích, se kterými obchoduje, tak i Wonka ve skutečnosti vydělává jinde, než se zdá. Není to ani tak čokoláda, tou svět neovládnete. Je to transport. Už v 60. letech měl Wonka technologie jako létající výtah.
O 30 let později se dost možná dal na vlak, který nepotřebuje k jízdě koleje a dojede za jeden večer z USA na severní pol. Dalším bodem zájmu Vonkova biznesu je studium povahy a charakteru. Pokud připustíme, že Vonka se skutečně stal Santou Klausem, jak teda vydělává, i elfové, totiž umpalumpové, sami v Polárním expresu řeknou, že čas jsou peníze. Ale kde jsou ty peníze? Jak může někdo vydělávat na tom, že rozdává dárky? Věci prostě nejsou tak jednoduché. Co má větší cenu než materiální hračky? Informace. Willy Wonka se už v továrně na čokoládu přesvědčil, že dokáže skvěle analyzovat charakter člověka a zacílit na jeho slabé místo. Na severním polu, daleko od zrachu kontrolních úřadů, to rozjel ve velkém. Vidíme, že umpalumpové sledují přímo na kamerách děti po celém světě v real timeu a dostávají o nich informace, kdo byl hodný a kdo ne. Za takovéhle informace by každá vláda dala majlant a o to Vonkovi jde. Hračky, které jako Santa rozdává, jsou vlastně návnada, možná jsou v nich štěnice, kterými se dostanou do pokojů dětí a mohou je skrz kamery sledovat. Co ale ten Polární Express? Proč si zvou děti ještě k sobě na severní pol? Co z toho mají? Já myslím, že Willy Wonka je už opravdu hodně starý. Táhne mu na 90 a zatímco kdysi chtěl Karlíka pouze využít, dnes už mu skutečně plánuje předat svou továrnu po své smrti, protože prokázal svou loajalitu. A Karlík zase bude potřebovat svého bílého koně. A o tom je Polární Express. Zase ty zlaté kupony. Zase ta výprava dětí, kde se vytřídí ten jeden ideální dědic. Nemůžeme si nevšimnout podoby mezi Karlíkem a protagonistou z Polárního expresu. Mám ještě jednu nadstavbu k této teorii. V Polárním expresu vidíme ducha, zjevně zaživa býval velmi chudým a sám říká, že je vlastně ředitelem severního pólu. Že mu to patří. Když je dotázan na Santu, tak se s úšklepkem zasměje. Ale co to znamená? Podle mě to může být ta část Karlíka, kterou z něj dostal Vonka pryč. Říká, že je ředitelem severního polu, ale zjevně je to duch bez moci. Může tím snad narážet na to, jak mu Vonka na oko předal své impérium jen aby se vyhnul vězení? Tenhle Karlík už na hodně věcí rezignoval a vlastně už jen tak bezcílně jezdí na střeše Polárního expresu, i když pokud vidí někoho, komu může pomoct, tak to udělá. Zatímco Karlík průvodčí stále líbá nohy Vonkovi v naději, že jednou skutečně všechno zdědí. Takže si to shrňme, jde o celosvětovou konspiraci pro sledování dětí a následný prodej informací. A jedno z těch dětí se brzy stane součástí tohohle cyklu. Každopádně, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud chcete podpořit ještě více, můžete se mrknout na členství na kanále jako třeba Ondřej Novák, Juki nebo Captain Omikron, kteří nás podporují 5. úrovní prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš a Aronax, kteří nás podporují 4. úrovní kmenovým vůdcem Elzáků. Nově nás na 3. úrovni Duna Křimilka podporují taky Maki, Barendol Neznámý, Anton Špelec, Reinhard von Hessendorf a Christian Žiliar. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, já vám přeju veselé Vánoce, zatím se mějte a čau.